Dámy a pánové, vítejte u dalšího 7. nebo 8. dílu na hru Resident Evil Biohazard. Díky moc za podporu, kterou jste mi dali u písničky Cesta, moc si toho vážím. Hele, nečekal jsem, že to fakt vyletí úplně jako do topu, jo. Fakt jsem to jako nečekal, že to takhle vyhypujete v 83 zlénutí, ty vole, za kámo ani ne 2 nebo 3 dny. Vy jste jako úplný šílenci. Děkuju moc ještě jednou. Teď mám v plánu další novou písničku. A jinak fakt moc děkuju ještě jednou. Fakt si to vážím. Je to pro mě jako fakt děkuju moc ještě jednou. Fakt si to vyhypili úplně do sraček. A dneska nás teda čeká Zoe nebo Mia v tomhle díle a zkusím natočit dneska minimálně 2 epizodky na Resident Evil. A tak, proto teďka se mnou zase nevydával žádnou novou videohru, nebo žádný další let's play, protože jsem teďka pracoval na té cestě, jako fakt, ta cesta, ta písnička mě jako fakt vyčerpala, jo, jako takže, pokud byste mi chtěli napsat, můj Instagram máte dole v komentářích, jo, nebo máte připnutý, když tak dole, nebo vám ho nechám někde tady dole ve videu. A fakt si to jako vážím, fakt mě to dostalo, ještě jenom fakt díky moc a my jdeme teda na hru. Takže nás teda čeká Zoe nebo Mia dneska a půjdeme to no. Jako fakt ta cesta, hele, to mě fakt rozsekalo. Jo, já se potřebuju vzít. Jo a ještě proč nevydávám, protože teďka hraju u sebe Resident Evil 2, jo, teďka furt jakoby. Já se jenom vyklepu. Dobrý. Jo, protože teďka jsem si vlastně koupil Resident Evil 2, takže proto teďka vůbec jako nehraju. Resident Evil 7 Biohazard, co já vlastně potřebuju. No, vezmeme si tohle, tohle jako to si vezmu, to jako každopádně, vezmu si ten Strong Chemical Fluid, vezmeme si brokovnici, jeden ten, tady ten, ten crank, ten si s sebou vezmu. Alberta nechci. Ne, ty kosunkoinu taky ne, Mia ne. Jo, ten nůž, ten bych si mohl taky vzít, že jo? A nějaký náboje jako, nebo něco. Jeden ten gunpowder, ten se bude hodit. No. Ty vole, musíš tak dechat, ty vole. No. Jo, ale já nemám. Ty vole, ale já nemám do ničeho náboje, ne? Nebo mám? No tak to je v prdeli, já nemám do ničeho. Já nemám ten gunpowder s čím zkombinovat asi. Tak to je v hajzlu. No. Tak to je super. Gimme. Já se rovnou vezmu ty psychostimulanty, ať vím, jestli tady něco není. A rovnou vím, že tady jsou 10 nábojů do pistole, no, tak aspoň něco. No, tak já jsem debil, že jo, jasně. Jasně, že jsem debílek, že jo. A musím si vystřelit 9 nábojů, že jo, to bych přece nebyl kurva já, že jo. Kdybych se nevystřílel hnedka na začátku. On je právě dobrý, nebo je na hovno v tom, že jak teďka jdou furt tu 2, tak jsem zvyklý úplně na jiný mechanismus než u 7 a 2 nás čeká hned po tom, co dohraju Resident Evil 7 Biohazard. Teď já se podívám ještě sem ke stranu, něco není, ale tady máme, jo, jeden ten Bonnie Fuel, další Bonnie Fuel a jeden Chemical Fluid. A ten Chemical Fluid rovnou smíchám s tím a máme dalších 13 nábojů do pistole, což je 19. A tady něco je, ne?
Jsem se nevěděl, proč to dělám, ale jako, dobře. No, máme 19 nábojů do pistole, 200 nábojů do planometu. No tak aspoň něco. A 6 nábojů do brokovnice, kámo. A 1 náboj do magnumu. Jo, to je dobrý. Tak aspoň něco máme, hele. Gimme. Gimme, vole. Jo, dobrý. Ježiš, čau hoší. Kurva, já nemám. Kurva, nemám léčení, hej. Ty vole, a já nemám. Já nevím, jestli jsem v té Beně měl nějaký léčení, anebo ne. Ty vole, kurva. Ale do prdele, chlapi. Jako vážně. Už zase nemám nic, jo, ale to je v piči tohle. Já bych potřeboval náboje, ty vole. Já se po nich jdu nejdřív podívat, protože náboje. Protože já si myslím, že já žádný tam healingy nemám, nebo jo, já nevím, tyba, jako docela by se mi hodilo, kdybych tady měl nějaký heal. A mám tady jeden herb, tak aspoň že to a 2 lockpicky. Ty vole, no. Jako vole, jako 8 nábojů do magnumu je docela dobrý, 8 coinů je taky dobrý. No, až na to, že já tady nemám vůbec nic, ty vole. Kurva. No, tak si dáme aspoň ten jeden healing, no. Který jsme žlutý, to je ještě dobrý, to ještě ne. A jdeme za tou Mijou. 7 nábojů, ty vole, 200 na... Teď to já nevím, kudy to do prdele mám vzít, ale hej. Ale fakt ještě jednou děkuju za podporu té cesty, to jsem jako nečekal, že se vám ta písnička bude takhle líbit, když ten mikrák je takhle na píču. Ještě jednou děkuju moc a vážím si fakt toho. A už mám v plánu další písničku. Tady, teď jsem zapomněl, jo tady. Ty vole. Hej, proč je tady ten beat? Proč je tady ta písnička? Má 6 nábojů do pistole, kámo. Ty vole. Každý Resident Evil mám vždycky problém s tím jediným. A to jsou náboje. Kurva! Ty vole, já to píchám, kámo. Ty vole, do prdele. Tak znova, no. Ach jo. 6 nábojů do brokovnice. 8 nábojů do bleku, tady dáme ten kránk. Já tomu zmrvu s tím hlavu, no už jsem nasranej. Kurva. Kurva. Ani do hajzlu, vole. Já jsem věděl, že cesta k mi nebude lehká, no ale... Ale tak co už, no. Vyskoč! Tak, pojď! Bohem.
Jsi takovej frajer, vole, co je? No to se děláš prdel, vole. Ty vole! Jebe! Kurva, kámo! Počkej, jde. Kurva. Hele, kámo, já mám jako 6 nábojů, jo, tak... No, tak to je super. Dobrý. Tak jsme na tom kriticky na hovno. Jo, super. Jsme na tom kriticky na píču. Ale už tady nejsou žádný zmrdi, tak aspoň něco. Jo, teďka dostou pěstí a padnu na zem, vole. Ale tady máme hnedka to saveíky, tak já ho hnedka udělám, hnedka se tady uložíme. Já bych to třeba teď jako otestoval, kdybych byl rád, kdyby tady byl nějaký, ale herbox. Ty vole, a tak to je jiná. Kde se nábou do brokovnice, kámo, gimme. 25 nábojů do pistole, ano, prosím. A jeden gunpowder, kámo, v něm rozmazujete, ty vole, jo. Oh my god, jo, ty vole, jo, to je žrádlo. No ty vole. Hoši, vy mě normálně rozmaznujete, fakt, teď úplně. Nebo vědí, jaký jsem čurák, ne? Ty vole, No jo, ale počkej, já asi uložím ten plamenomet, ten nebudu potřebovat. A tohle dám... A tohle dám sem. Jo, ty vole. No, tady ten jeden náboj ten uložím. Zase paring engine ten nepotřebuju. Tento akorát všechno rozloží, tady vezme ten herb. A rovnou si tady udělám jednostranný léčení. Ale hovno, kurva. Vzal jsem ten herb, nebo ne? Jo, je tady, ale já jsem uložil ten Strong Chemical Fluid, jasně, že jo, protože jsem debil. Tak, teď to uložíme, dámy a pánové, a jdeme na to. Gimme. Protože tady už nás to čeká. No a klekneš se k ní, nebo? Zoe? Zoe, Not now. We don't have the time. Do you have both ingredients? Hurry, and give me the serum ingredients. What are you doing? A co teď jako vole, jo. What are you doing? Jsi tak ustře, nebo co? Vytvoř sérum, no a jak ho mám asi, kámo, vytvořit, hej? Give me the serum ingredients. No tak ať jo, nedám, vole, asi ne. No, počkej. Hurry, and give me the serum ingredients. Počkej, jo, co teď jako?
No a jako, co mám dělat jako? Give me the serum ingredients. Tak teď jsem jakoby nepochopil o co go, ale počkej, já to přijdu. Počkej vole. Já jsem to musel restartovat, protože já jsem to jakoby vůbec nepochopil, tak to zkusím ještě jednou. Nebo jsem úplnej kretén, takže jsem mohl za menší střih. Mia. Zoe? Zoe. Not now. We don't have the time. Do you have both ingredients? No, teď to mám u sebe, ne? Jo, vlastně jo, vole, já potřebuji ještě tu hlavu a tu mám ale ne v Beně, to bych tam měl mít. Počkej. Počkej, tak jestli nejsem debil, tak bych to tady měl mít, ne, někde. Jo, D-Series. Jo, aha, já jsem jenom debil, pak co, mluvám, no, tak jsem kretén. No, tak jsem kretén, no, tak stane se, že jo, je moudřímu se to může stát, že jo. Říkám, já jsem to fakt dlouho nehrál, teď fakt hraju jako Resident Evil 2. Já jsem si to nevzal, že jo, proto se to stalo. Hurry, and give me the serum ingredients. Right here. There should be enough, right? If we make him fast enough, my father and Lucas aren't far away. He's coming. Daddy's coming. Good. There's enough for two. No, mě by zajímalo, jak z tohohle chceš udělat, co pak je Mio, co máš? Co máš to? Jak z tohohle uděláš sérum, ale dobře. There's a boat outside. We'll take it through the swamp. But none of us will get very far without the serum. No. Hey, one of those is mine. A je tady. Zoe, get your ass back to the house. I will deal with you later. Hoši, vole, Jack po třetí, kámo. Enough. Down from me. Now you're going against me with my own blood. This is getting old, Jack. No tak, Jacku. It's real. Dělej tohle. Já potřebuju náboje, tady, dělej! Jeden Gamiko Fluid, yes, a já ho nemám znovu s čím zkombinovat. Vem ty náboje! Děkuju, dělej. Kurva, Jacku, vole. Ty vole, on zas nemá nabito, ty vole, to je tak v piči.
Tak, Jacku, ukaž mi ty oči. Dělej, ten nabij! You're gonna wish Ty vole, dělej! Ještě někde to oko mít musí, ne? Dělej, dělej! Ty vole, on zase nemá nabito. To je tak na hovno. No, les. Kurva. Zde bude furt rejbat, abych ho netrefil do těch očí, hej. No tak. Já jsem byl červený, dobrý no, GG kámo. Já to jebu znova, ty vole, do prdele znova no. Já to nemůžu. Hej, co je na hovno, tady u té hry, že to nemůžeš vole skipnout jako v dalších vole Residentech vole. Jo, třeba oproti té dvojce. Jo, když si to vezmeš, tak to bylo úplně jako pičo bomba. Neschodně dolů. To je debil. No ale jako aspoň tady mám náboje do brokovnice, že jo, tak dík, že jo. Kurva, jsem se netrefil. Ti jebe? Hej, tak za kolik dá? Hej, to je úplně pičo magorné. Hej, tak za kolik? Tak jebe ti už. Jak jsem to dlouho nehrál, tak já jsem úplně mimo. Kurva, dělej, nenabij to ty vole, ty makore. Ne, já chcípnu zase vole, protože ta hra je... Dobrá, ale... No on zase nemá nabito vole, protože to je... Vem si ten heal, ne, aspoň blbečů. Chemical, vem si to, jít ne, kurva, prosím. A... Jakou dostat, já potřebuji heal, kurva, jít ne. Já potřebuji healy, prosím, heal, yes, ne, to není heal, ty debile. Kurva. Tak mě bej, Jacku, kurva, do piče, já se potřebuji vyhealovat, vole. Jít les, rychlej, jít ne, les. Děkuju. Co je tady? Kurva, co tady je? Jo, je tady něco, jo, je tady akorát ten, vole. Hej, už ne, vážně začínáš srát, vole. Jacku. Už dost, vole. Já ho můžu. Dobrý, já myslím, že jsem mrtvej. Kurva, on zase nemá nabito, to je píčus. Ne, já si vole dojdu, kámo, ještě začnu vole novou hru, nebo nezadnu ten boss fight, já si kámo dojdu pro tu druhou, protože tady ta brokovnice nemůžu vlastně. Ach jo. Já jsem si vzal tu nejhorší brokovnici, kámo, co je ve hře, vole. Ne, že by ta dvouhleňová brokovnice byla o něco lepší, ale tady je tak strašně na hovno. Kurva, Jacku, ty vole, usátou vyser. Kurva, jau. Ale náboje do pistole, gimme, další náboje do pistole. Zmrt. Dělej, jitra, přebíjej, jitra. To je debil! Jde za ním. Tak se ale třeba vyhní, že jo, Jacku, kurva, uhni. Uhni. Kurva, vole, do píče, dej mi to oko tvoje. V každém Residentu prostě platí. Hej, ale tak jako, co, že jsem dobrý, dík za náboje.
Ušetři pistole, já jsem chytrej, víš? Dělej. No, Margaret je mrtvá, no, brácho. Tu jsem tě zabil, no. A víš proč? Protože můžu jít, Jacku, víš? Kurva, aha. Počkej, co dělá? Bude tady baglej? No, dobrý. Počkej, já budu... Dělej, tve! Dělej, nabíjej, dělej. Kurva. Dělej. Máme 2, nemáme, vole. Asi už. Kurva, on zas nemá nabito, ty píčo. No, tak tam jde fakt hovno platný, vole. You're part of the family now. Jak jsme na tom? No dobrý. Jako na to, vole, že se to tady dávám jako fakt s hovno nábojem, tak si myslím, že jsme jako... Tak co, vole, jo, tady máš těmoko, dobrý. Hele, poslední náboj do brokovnice, o Jacku. Tak jít, no, tak to budu muset využít fakt pistoli, no. Tak kudy lezeš, vole, do piče. Jacku, do piče, kurva, kudy lezeš? Do piče, Jacku, s tebou. Potřebuji tu ruku. Počkej, já musím nahoru. Ta po dolů, no, zás, no. A leze jak ty pičo. Tak co? To si zpíváš, vole. Kurva, kámo, já to... On mě schodí... Mě schodil dolů, vole. Tak co? Jako už je fakt zraněný, já potřebuji jenom... Kde má ještě voko? Jde tady. Dělej. Už by to mělo být všechno, ne? Nebo ne? Už dobrý. Kurva, dělej. Jak jsme na tom? A dobrý. Oh. Now, I've seen everything. Ethan, this way. Are you? Use the serum on him. You want me to cure him? Jako trošku mi připomíná teďka toho Venoma. Are you all right? Yeah. Come on. Mia's waiting for us. Jo, už jdu. Sorry, Jacku. Ale... Bohužel... Ještě něco tady je? Ne, už asi nic. Tamhle asi ještě chemivku fluid, jestli se nepletu. Ale tam už se nedostanu, no, bohužel nevadí.
Dokrát to máte hovno, do brakovnice máme 3 náboje a do pistole máme celkem dost, takže já si myslím, že jsme jako v pohodě. There's only one left. There's only one left. There can't just be one left. What the hell are we gonna do now? Jako ty si myslíš, že si vyberu Zoe, jo, kámo, ani píču. Ale Zoe, jo, ty máš vlastní příběh, jo, takže mi jo, víš jak to je. Jím to sám. It's fine. It was foolish thinking I could escape. But Zoe... Go! Both of you just go! Protože když to pikneš jí, tak se nestane nic, prostě umře, chápeš? Když to pikneš mě, tak je to správný konec, jo? Takže pro všechny, kdo si to chtějí zahrát a nevidí, komu to mají dát, dejte to Mie. Na streamu jsem to dal Zoe, teď jsem to dal Mie, jo, aby jsme si byli kvit. Jo, ty máš navíc svůj příběh, jo, takže víš jak. Jinak vám udělám radost, ale epizodka bude o něco delšího, protože náhodou, abyste s tou Ethan? Thank you. What the hell else was I gonna choose? Ethan. Mia, I know you've been through a lot. We need to talk. You had something to do with all this, didn't you? Look, I just want to know the truth. Ethan, I honestly don't remember. Try. Is that the boat? How the fuck did that get here? You're okay. What the hell was that? What the fuck? What is that? What is that? A je to tady, vole, ta svině, kámo, už je tady. Hoši do prdele. No, dámy a pánové, já to jdu uložit. A uvidíme se za chviličku u další epizodky. Ethan? No a i kdybych to dal Zoe, tak ono by se nic nestalo, protože takovýhle prostě chápeš. Takhle to má prostě bejt, vole. Jo, jako docela dobrá loda sračku, no a to, že to je jaký, vole, kámo, tanker, ty kokot, vole, hochů, který má být nedobytný, tak jako náhodou, jako, no, dobrý, no. Tady máme jít na mimochodem, BTV. Ethan? Ethan? No, vole, jaký ten už asi nemní, no. No, dámy a pánové, to je úplně jako bomba, jako úplně super. Ty vole, jako fakt dobrá loď, úplně na sračku, ty vole. Otevřeš to mi, jo, prosím tě, děkuju. Ty vole. No, jako dobrá loď, no. Ty vole.
Jako úplně bombička. Fuj, ty vole. Jo a mimochodem máme vůbec nic, máme akorát Strange Battle, jo, mimochodem BTV by the way. No jo, ale já potřebuji aspoň jednu save, kurva. No jo, ale já jsem se úplně ztratil, jo, tudy. Tak teď jsem se úplně ztratil, hej? Já nevím, jestli jsou dobře, snad jo. Ne, počkej, hovno, tudy jsem přišel, ne? Tak teď jsem se, teď jsem se, ty vole, jak říkám, jak já teď fakt dám tu dvojku a jsem zvyklý úplně na jiný jako mechanismus. Tak jako úplně, ty vole, se mi to plete, ale jo, tady tudy, už se mi to vrací. Jo. No, co se tu stalo, no mio? Stalo se tady hodně, jako asi, no. Jako protože tady ta malá holčička, kámo, no. Ty pičo, dobrá socha, hej. Někdo se ale, víš co, vole, někdo si staví, vole, víš to, sochu z písku, vole. Evelyn prostě si tady staví, vole, sochu z lidí, jo, BTV. Takže jako, víš jak, ale jako každý jak chce, ne, tak. Každý jak chce, brácho. Víš jak, každý jak chce, vole. No. Kurva, ty vole. Tak tady nic, vole. Vypadá to dobře. Jako na to, vole, kámo, že to je fakt malá holčička, tak jako fakt je respekt, ty vole. Jo, protože jako hoši, ty vole, do prdele, kámo. Jako tohle umět, ty vole, tak já nevím, aby jsem se s ní úplně jako nezahrával, no. Takže jako víš jak. No, ale zase jako na druhou stranu jsem fakt za to typoval autosaving. Kam my chceme, ty vole, teďka vlastně, jsem zapomněl. Semka? Jo, tak sem, no. Tady je nějaký čtení, jasný. Fuj, ty vole. Dobrý jumpscare, no, dobrý, jak jsem se trošku lék, no. A to vím, že ten jumpscare tady normálně je, jo. Je tady něco? Tak tady není třeba nic. Týpek spinká, kámo. Jo, dal si šlofíka, spinká prostě. Kdybych, ty pičo, co to kurva, hoši, ty vole, dobrá loď. Dobrá loď, ty vole. No. A to je ta Evelyn, hoši. Ty vole, tak mý malý kurvy na ty lodi, ty vole, to nechceš, ty vole. Horovka a malý děti, kámo. To není nic dobrýho. Nikdy. To fakt ale jako, ty vole. Já si nepamatuju, kámo, horovku, která by byla dobrá, ty vole. A měla by dobrý ten, vole. Nebo prostě nebylo by tam malý děcko, nebo děti prostě. Jo, tak týpek, kámo, unikl jen tak víš co smrti, ale fakt jako o milimetr třeba. Ale bohužel, no. Jak mu pak dejte ryb, no, do chatu. Že teda je Valentín smalá svině. Evelyn, kurva. A do prdele, ty vole. Najdi Jítrna. No, tak Jítrna stejně nenajdu teďka, že jo? Počkej, ty vole, já si... Ale do prdele, já potřebuji tohle, díky.
Co je tady? Nic. Hele, já zas mizím, jo, brácho. Mizím, jo. Tak sem se třeba nedostanu, dobrý, no. Čau, hele, já to tady neoběhnu, dobře. Kurva, co teď jako, kámo, a co teď jako? No a jako, a co teď jako, a co teď, vole? Tak teď jako nevím, no, a co teď jako? Kurva. A já nevím ani jak jsme na tom, vole, hej, jestli jsme červený nebo žlutý, já ten kodex nemám. Já bych potřeboval spíš nějaký, ten nevím kam jsem vlez ani, hej. Tak teď to nerozbiju třeba, je tady nějaký čtení. Dobrý, no. To mi je teď hovno padný, no tady jsou suplementy, vole. Ale já bych potřeboval jednu, čau hoši, jak se máte. Já bych potřeboval jakoby save místnost nebo něco. Já už natáčím jako 40 minut a ještě to chci upravovat, hej, borci. A jo, počkej, teď já vlastně potřebuji tady to. Tady to. Dobrý. Pohodička. No. To je zamčený, jak jinak, že jo? Jediný patro, který máme otevřený, je třetí. Jo, jediný patro, který je otevřený, je třetí. A tady máme Evelyn. Watch it. What? Why? You need to remember, so we can be a family. To není nic dobrého, když se malá holčička chce koukat na televizi. Tady já tady nemám žádný saveík. No, dobrá kazeta, vole, od té černý svině. Dobrý, no. No, takže každopádně, dámy a pánové, já to tam vložím a v dalším díle se podíváme na to, co se stalo 3 roky zpátky. Pardon. Přísně tajný, a my to nechat takhle tak na stole, jo? Dobrý, no. Alan, you're getting worse. She must have infected me during the attack. And I'm too far. Já jsem to chtěl mít na 30 minutách, ale bohužel, dámy a pánové, protalo se to na 42, takže víš jak. Ale aspoň budete mít dlouhý gameplay. But it serves me right. A tohle bude, co se stalo 3 roky zpátky, další teda díl. Yeah. Hej, ale už dokecej, kámo, já to That chci doesn't mean I'm gonna let you die. já to chci uložit a natočit. She didn't attack you? It's part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening. Here. Take it. It has her tissue samples. You find her. You fix this. Okay, Evie, where are you? Tak jo, dámy a pánové, toto by bylo všechno pro dnešní epizodku. Já doufám, kámo, že se ti tato epizoda líbila. Pokud ano, budu moc rád, když se hodíš like, odběr a komentář. A my se uvidíme hnedka u dalšího dílu. Takže jo, mějte se hezky a zatím nazdar.